Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Vítám vás u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání Zapojme všechny. Od mikrofonu zdraví Adéla Pospíchalová. Tématem dnešního podcastu je Aspergerova porucha. Tuto poruchu poprvé popsal rakouský pediatr Hans Asperger v roce 1944. Děti s Aspergerovým syndromem mají intelekt v pásmu normy nebo nadprůměrný, ale jejich sociální dovednosti zaostávají. Jedinci s Aspergerovým syndromem mají velký problém porozumět úmyslům, myšlenkám, pocitům a záměrům ostatních. Pro děti a někdy i dospělé s touto poruchou je náročné rozlišit, které chování je sociálně přijatelné a které nikoliv. Uniká jim smysl společenských formalit, je pro ně náročné přijmout nebo vyjádřit kompliment, kritiku nebo gratulaci. Chybí jim flexibilita a přizpůsobivost, špatně snášejí neplánované změny. Práce ve skupině pro ně může být náročná a zpravidla oni nemají výrazný zájem, bývají perfekcionističtí, mají vyhraněné zájmy a jsou také extrémně kritičtí k vlastním nedostatkům i chybám ostatních. Mezi silné stránky lidí s Aspergerovým syndromem patří čestnost, respektování pravidel, spolehlivost, důslednost a cit pro detail. O tom, jaké to je projít školou a vzděláváním s touto diagnózou, si budeme povídat s Hankou, která studuje biologii a ekologii na Ostravské univerzitě. Než nastoupila na vysokou školu, tak byla diagnostikována s Aspergerovým syndromem. Dobrý den, Hanko. Dobrý den. Já se zeptám na úvod na základní školu, protože vy jste určitě cítila už nějaké problémy tam. Co bylo pro vás jiné? V čem jste se cítila vy jiná? V tom, že jsem nějak věděla, ale nevím jak, nějak jsem věděla, že ostatní ví víc věcí než já, že ví, co mají dělat, ví, jak se mají chovat. A já jsem si jenom vždycky myslela, že jsem zapomněla přečíst nějakou knížku, kterou jsem si měla přečíst, a proto to nevím. A ty myslíte, jakou knížku? O čem? O světě, jak kdyby svět byla videohra a já jsem si nepřečetla návod nějak. Takže tohle byl váš pocit ze školy nebo ze světa celkově? No, ze školy, ze světa, o lidech, jako by všichni měli už nějak naprogramované, co mají dělat, věděli, co mají dělat, ale já jsem si to nějak zapomněla přečíst, nebo jsem to nějak nevěděla. Měla jste nějakou styčnou osobu, která vám pomáhala a říkala, co teda máte dělat? No, já jsem to nikomu neřekla. Já jsem vždycky myslela, že to je nějak moje chyba, že jsem to zapomněla, a když to všichni ví, tak to musím vědět taky a je špatně pak někomu říct, že to nevím. Obecně mi pomáhala vždycky mamka, ale ne proto, že bych jí řekla, že něco nevím, ale když jako, tak asi nevím, jestli je normální, ale jako normálně mě objednávala k doktorovi nebo se mnou všechno vyřizovala, ale já jsem hodně jako prostě odkoukávala, že jsem viděla, že někdo zrovna píše, tak jsem psala taky. Viděla jsem, že jdou do jiné učebny, tak jsem šla taky. Takže já jsem spíš takhle fungovala, hlavně na tom nižším stupni a i na tom vyšším. Tam to muselo být asi složitější na druhém stupni, kdy se mění učebny různě, se přechází z učebny do učebny. To jste zvládala jak teda? No, zapamatovala jsem si, nějak jsem prostě poslouchala, kdo je v jaké učebně, kdo je v jaké skupině. Pak jsem si zapamatovala člověka, který chodí do stejných skupin a vždycky, když se zvedli a někam šli, tak já jsem pak jenom šla za lidma, když jsem věděla, že jsou ve stejné skupině, takže jsem věděla, že budou i ve stejné místnosti, případně když je nějaká změna nebo jde se ven nebo cokoliv, tak mi jenom stačilo vědět, kteří lidi jsou ve stejné skupině. A jak jste fungovala v tom třídním kolektivu? Jak vám přistupovali spolužáci? No, mě jako v druhé třídě posadili k jedné holce, která k nám přišla nově, a ta si nějak mě ukolovala a tak to bylo až do sedmičky, kdy ona odešla z té školy vlastně. Takže asi nějak jako stali s ostatníma, asi ne, spíš jenom
Spíš jenom podle ní jsem se tak jako učila, že mě ukolovala, co mám dělat nějak jako... Ale pak jsem zjistila, že to nebylo úplně dobrý, že ona mě ukolovala, jakože ze mě měla takového trochu poskoka. A kvůli ní jsem pak měla i špatné známky, jakože třeba zrovna to byla jako parta lidí, kteří jako se nějak neučili, takže měli trojky. A já jsem brala, aha, jakože to je normální, že mám mít z toho trojku, tak jsem prostě taky dostala trojku. Když jsem třeba to jako věděla nějak, tak jsem nějak obkoukávala, co dělají ostatní. A tak jsem nějak přežívala v té třídě nějak tak. A měla jste třeba kvůli tomu, kvůli svýmu chování, nebo že vám někdo řekl, že máte něco udělat, vy jste to udělala potom problémy s učitelem? Jo, to jsem jako na základní škole, jako na to, v tom nižším stupni, tam prostě tak prohodili, že se půjde na střechu, tak jako jsem prostě šla taky na střechu, tak jako prostě úplně normál, tak učitelka pak úplně šíleně řevala. Ale já jsem neměla nějak extra problémy jako s chováním, takže to neřešila nějakou dutkou nebo ničím. Potom na vyšším stupni jsem ani nevěděla jako nějak za co, ale prostě posadila mě dopředu, takže jsem pak jako už neseděla jakby mezi těma lidma, se kterýma jsem byla do té doby. A prostě jednoho dne přišla, zařvala po mně, jako že si mám sednout dopředu a tím to skončilo. To bylo v té 7. třídě, takže nevím ani z jakého nějak důvodu, protože si na mě stěžovali učitele, ale to já vůbec nevím nějak. Co jsem dělala, nebo tak. Asi si na mě stěžovali oprávněně, ale já vůbec nevím, proč, nebo co jsem dělala. Nebo... A ta vaše spolužačka, která vám říkala, co máte dělat, třeba i zpětně vzato, jste ráda, že jste ji tam měla, že jste tam měla někoho takového, kdo... No ani ne, já jsem ji neměla ráda. Vy jste ji neměla ráda? Ne, protože ona, já jsem s ní musela sedět, takže ona jako... se strašně roztahovala, že mi zbylo prostě 25 cm na psání z lavice a kdykoliv se jí o milimetr posunula tušku směrem k ní, tak ona se o další 10 cm posunula a vytlačila mě zpátky a žádný učitel jí nikdy nic neřekl. Takže to nebyla pomoc, to spíš bylo takový trochu zneužívání váš, si myslíte? No, jako bylo to pro mě horší, no. Nevím jako jak to popsat, ale prostě nebyla jsem úplně ráda, že tam je. Já jsem jako do té doby, než ona přišla, tak jsem tam měla asi teda jako kamarádku, ale ona pak jako odešla do Havířova, do jiné školy. A s tou to bylo jako v pohodě, jo. Ale pak tam právě přišla ona a já jsem nasilně musela být přesazená k ní. Prý podle toho, jenom z důvodu toho, že se ze všema snesu, že tak proto, protože s ní nikdo nechtěl sedět, protože se s ní všichni začali hned po první hodině strašně hádat. Takže nakonec pak posadili k ní mě. A já jsem to nějak vydržela. Ta vaše kamarádka odešla relativně brzo. Měla jste tam ještě někoho jiného takového, na koho jste se mohla spolehnout, obrátit? Jak mě v té 7. třídě posadili dopředu, tak tam potom ještě v té první lavici seděla ještě jedna holka a s tou jsem se bavila tak nějakou, že jsme seděli ve stejné lavici, ale asi tahle, ale nevím, jak moc, neumím asi posoudit, jak moc to je kamarádství nebo známost, nebo jsem se moc nevyznám. Jako oproti tomu, že třeba teďka mám jako nějakou jednu nebo dvě kamarádky, tak to byla tak jako, že to byla nějaká známa, ale že bychom se nějak extra bavili, tak to ne. Co učitele a ta výuka, jak jste to teda zvládala? Co bylo pro vás složité? Nejtěžší to bylo asi v angličtině na základní škole, protože tam, no v angličtině a němčině vlastně, protože v té angličtině tam jsem byla ve skupině jako s lepšíma, protože jsem už ve školce se učila nějaké základy angličtiny a potom bylo těžké vědět, že máme psát test nebo že se vůbec máme něco učit. Nějakým způsobem nevím jak, ostatní věděli, že se mají něco učit a já jsem to vůbec neuměla, protože jsem vůbec nevěděla, že nějaké zadání bylo. A to nebylo výjimkou, to tak bylo pořád. Takže já jsem pak jako byla v té angličtině čím dál tím horší a v němčině pak to samé, že ze začátku jako v pohodě, ty základy jsem prostě uměla a pak jsem nějak nevěděla, jestli vůbec nějaké bylo zadání nebo co se mělo dělat a dopadlo to úplně stejně, že jsem taky byla úplně, že jsem nevěděla vůbec, neuměla ani německy, ani anglicky nějak, takže
A v jiných předmětech jste na tohle to taky narážela, že jste dostávali zadání takové, kterému byste nerozuměla? No, v jiných předmětech to si ani nepamatuju, že by nějak, jo, protože tam jako jsme obecně dostali zadaný test a na něho jsme se naučili, ale v těch jazycích jsme se měli učit slovíčka a dělali jsme nějaké cvičení a já jsem nějak neměla v tom přehled, že jsem nevěděla, že se máme učit. My jsme totiž nepsali nějak testy ze slovíček, takže jsem nevěděla, jako, že se ty slovíčka máme učit. A pak najednou přišlo zadání, že bude test a tam bylo úplně všechno, takže já jsem se to pak nestihla jako ani naučit a ostatní to už uměli. Tak asi to byl ten problém, že oni se to učili průběžně, že věděli, že se to mají učit, ale já jsem čekala na to zadání, co mám dělat. Měla jste tam nějakého oblíbeného učitele? Jo, jako já jsem na té základní škole ty učitele, já myslím, že jsem neměla nikdy nějaký šílený problém s učitelama, že bych je neměla ráda, nebo že by mi dělala nějaké moc problémy. Spíš si myslím, že spíš na mě byli učitelé hodní. Co si máme představit pod tím hodní? Že nebyli zlí, že nedělali nějak problém, že by po mně nějak řvali, nebo... Vím, že jedna učitelka, ta pořád mi říkala, jak jsem pomalá, ale tak neřvala po mně nějak šíleně za to, takže vždycky mi to jenom řekla, že mám zrychlit. Nebo potom mi pomáhala jedna paní učitelka, nebo více nám jich pomáhalo s výběrem té střední školy. Když viděli, že potřebujete víc času, dali vám víc času třeba? Ne. Já jsem neměla žádné výhody, nebo já jsem prostě fungovala jako normální ostatní lidi. Jenom v matice tam, jako ono se to nejvíc, že víc času, to není asi u všech testů, že by mi všechno dlouho trvalo, spíš nejvíce jsem přibyla pomalá teda v matice, nevím proč. Jinak se to spíš jako odvíjelo od toho, když jsem nechápala otázky, ale na té základní škole jsme většinou měli času hodně spíš jako. Až na tu matiku, kdy jsem jako někdy nestíhala, ale tam jsem prostě musela se snažit být rychlejší. Jasně, takže jste to vlastně, to učivo jste zvládala v zásadě. Dobře, a tam ty jazyky byly pro vás složité, protože to zadání nebylo příliš konkrétní. Jo. Tam ty instrukce k vám nedotekly úplně správně, jak byste vy asi potřebovala. Je něco, co vás dokáže rozhodit? Nějaký příkaz ze strany učitelů, s kterým vy si pak neporadíte, ačkoliv máte pocit, že pro ostatní je to jednoduchý úkol? A pro vás je to třeba těžký? Vypozorovala jste takhle něco? No, nekonkrétní zadání, když někdo řekne přijď do kabinetu, ale jako co to znamená přijď do kabinetu? Neřekl vůbec kdy? Nebo co mám vzít sebou? Někteří učitelé měli klíče v zámku a lidi tam vešli, někteří klepali, tak prostě jak tam mám přijít? No hlavně jako čas, že neřekli kdy. Přijď někdy do kabinetu, nebo přijď někdy a provedeme závěrečnou práci, nebo takové jako, a kdy je někdy? To je jako někdy, jakože další přestávku, nebo za týden? To už nikdo neřekl. Takže jste do toho kabinetu někdy došla, nebo... Nikdy jsem tam nedošla. Já jsem čekala, až řekne kdy. A nedoptala jste se? No ne, protože... Učitel řekl a tím skončil rozhovor nějak. Nebo že většinou učitelé jako neměli nějak moc čas, že spěchali do dalších hodin a já jsem nevěděla ani, na co se mám moc zeptat. Nebo já jsem přemýšlela a než jsem dopřemýšlela, tak už jako bylo pozdě a nevěděla jsem, tak jsem to nechala být. No. Tak jsem to někdy nechala na nikdy, no, že jsem to prostě jako čekala, až to upřesní, nebo až třeba řekne, jako, že mám přijít ve středu. Když jako řekl, že mám přijít ve středu, tak jsem se pak zeptala, jestli o velké přestávce. Ale to někdy mě úplně tak rozhodilo, že jsem vůbec nevěděla, jako, jak se mám zeptat na co, jestli někdy. Jako, no. Máte sourozence? Jo. Ségru starší o 2 roky. A nebyla třeba ona takovou vaší oporou? Dokázala jste s ní mluvit třeba o těch svých pocitech, nebo to jste taky nezatěžovala? My jsme hlavně každá jiná, takže... Jako jo,
Ono to bylo asi tak napůl, že na jednu stranu jsme se strašně hádali, jak jsme byli mladší, nebo i teďka se neshodneme ohledně třeba zvířat, že já zvířata ráda mám, ona ne. Nebo ne, jako že by jim ubližovala, ale prostě ona je spíš jako že prostě nechce žádné zvíře, nechce chlupy lítající, a takže se takhle jako neshodneme. A na druhou stranu, když jsem na základní škole byla ještě a byla jsem nervózní, nebo jako jsme byli někde venku, tak jsem mohla jako být s ní. Takže na jednu stranu mi pomáhala, že jsem jako věděla, že když něco nebudu vědět, tak můžu přijít jako za ní. A na druhou stranu jako jsme se nějak nebavili, že bychom rozebírali nějaké věci. Já jsem se jí totiž jako jednou zeptala právě na to, jak všechno ví, a tím, že tak jako úplně automaticky, jak jako všechno vím, jako prostě úplně normálně, tak jsem nějak jako, to si asi vzpomínám jako ten nejzákladnější okamžik, kdy jsem věděla, že to je moje chyba a můj problém, že to všichni ví, ale já jsem něco propásla, já jsem tak jako, já vím, že to je hloupé, ale já jsem jako malá fakt myslela, že to je něco jako nějaká knížka, kterou každý nějak jako najde nebo přečte. A takže já jsem jako věděla, že to je můj problém a že to je moje chyba. Myslíte v tom smyslu, jako že věděli, co mají dělat, nebo co, jo, nebo že rozumí těm ostatním? Jo, všechny prostě, všechno, co já jsem nevěděla, tak že jsem věděla, že to je prostě moje chyba. Takže já jsem to neřešila nějak, že bych to někomu řekla. Všiml se někdo v té škole, že třeba s vámi není něco v pořádku, že by vás posílali třeba k psychologovi? První třídy řekli, že si žiju v bublině, a tak se to táhlo pořád. Akorát to zesilovali. První jsem žila v bublině, pak jsem byla introvert, pak jsem byla silný introvert, pak jsem byla úplně těžký introvert, a na střední škole už si jedna paní myslela, že mám nějakou poruchu osobnosti. Ale k psychologovi nebo nějaký poradenský centrum jste nikdy nenavštívila? Jenom já jsem jako na té základce potom na konci 8. třídy, nebo spíš začátkem 9. třídy, jako jsem hodně zhubla, že jsem měla jako 40 kilo, a to jako ta jedna paní učitelka pak jako chtěla, ať jdu za školním psychologem, že prý jsem moc hubená, ale jinak ne. A šla jste? No, já jsem tam musela jít, ale tam šla se mnou, ale já jsem tam být nějak jako nechtěla, já jsem té paní moc ani nerozuměla. A tím to jako skončilo, že já jsem pak šla na tu střední školu, takže tím jako to skončilo. A střední škola, byl to pro vás velký zlom? Zlepšilo se něco, nebo to bylo horší? Jak jste vlastně vy zvládla tu změnu? No, já jsem nějak byla přesvědčena o tom, že to bude všechno lepší, že se mi tam bude líbit. Všichni mi to tak jako říkali, babička, mamka, říkali, že to bude jako super, že tak jsem s tím nějak počítala, a tak jsem jako na tu střední školu s tímhle šla, takže jsem se jako těšila. A navíc jsem šla do školy jako na přírodovědné liceum, takže jsem jako tam šla s tím, že mám ráda biologii, a věděla jsem, že to jako přírodní vědy, že tam jako že jich tam bude víc na úkor třeba takového dějepisu. Ten první rok jsem nějak jako, asi si to, spíš si to pamatuju tak, že jako bych prostě, myslím si, že mi bylo relativně ten první rok nejlíp, že jsem měla, aniž bych o tom nějak věděla, nebo si to mamka uvědomovala, tak jsem měla všechno naplánované, já jsem se nějak na to připravila, takže jsem, aniž bych jako o tom věděla, nějak jsem o tom ani nevěděla, ale nějak jsem si dělala plány, jak to udělám, jako co budu mít na svačinu, co kam budu chodit a co tam budou za předměty, tak jsem se nějak jako snažila, úplně jsem se do toho nějak jako ponořila, a ten první ročník jsem nějak prošla. Akorát pak jako jak skončil ten první ročník, tak jak by se to všechno úplně uvolnilo a všechno úplně jako dolehlo, jak to jako se zpožděním, jak prostě všechno bylo změněno, všechno se změnilo. Všechno bylo jinak, tak to nějak jako jakoby se zpožděním přišel ten stres, jako tak nějak.
Takže to pak na vás dolehlo celé. A co se stalo? Já jsem jela jako na prázdniny k babičce a moc jsem nevěděla, co se děje, protože jsem byla nervózní, ani jsem nevěděla proč, protože jsem neměla víc z čeho, žádné povinnosti jsem neměla. Ale stalo se, že jsem najednou prostě jen tak uprostřed dne začala být strašně nervózní. A to takhle bylo celé prázdniny, jenom se to spíš zhoršovalo. A já jsem jako přibrala, protože jsem jako právě jako na tom konci té 9. třídy hodně zhubla, takže já jsem jako i přibrala. A babička no mamka, oni byli rádi, že si mysleli, že už se to nějak jako, že to je jako lepší, že... A já jsem jim navíc o tom nějak ani moc neříkala, já jsem spíš byla tak nějak sama nervózní, že jsem nechtěla tím stresovat ostatní, takže jsem nějak jim to ani neříkala, že bych za nima šla, říkala jim, jak jsem nervózní, takže si mysleli, jako, že jsem v pohodě. A pak jsem měla jít do druháku a to jsem jako byla strašně nervózní, už to už jsem nebyla jak v tom prváku, že už jsem se spíš netěšila. Od toho druháku do čtvrťáku už jsem tak v té škole byla a už jsem spíš jako žila, jako že jsem nežila, spíš jsem tak nějak přežívala. Byla jsem spíš jako, že jsem koukala na filmy, to bylo tak jako, že celý den jsem tak dělala, to byla jediná chvíle, kdy mi nějak bylo v podstatě dobře, jako dobře, že jako, nevím úplně, jestli dobře, ale spíš, že mi nebylo špatně, takhle. Že jsem nebyla nervózní, prostě jsem žila v tom, že jsem třeba se dívala na Sběratele kosti a vzala jsem to úplně od prvního dílu první série, tak jsem nějak prostě koukala na ten seriál celý den a... Takže to bylo něco, čím jste se odreagovala a u čeho jste se cítila líp. To byly filmy. Jo, že jsem prostě nežila v té realitě, prostě jsem byla úplně jinde a... A měla jste ještě něco takového, nebo máte ještě něco, co vám dělá dobře? No nejradši mám Marvelovky a zvířata, takže já jsem byla hodně s králíkama. A na té střední škole, když jste říkala, že jste se netěšila, že jste tam přežívala, to působilo na vaše spolužáky. Měla jste nějakého kamaráda, někoho, kdo vám třeba dokázal nějak pomoct, nejenom ten film, ale jak jste to tam teda zvládla v tomhle stavu? Já si to pamatuju tak, že jsem přišla do třídy, tam jsem si odseděla 7 hodin, odešla jsem a takhle to bylo celé 3 roky. Jak jste vnímala tu výuku? To jste zvládala? Podle toho, kdy. Někdy mi bylo tak špatně, že jsem prostě nevstala vůbec, že jsem nevylezla z postele. A pak byly doby, kdy mi bylo pár dní líp, že jsem, ne že by mi bylo úplně super, že bych jako byla úplně nadšená, ale zvládla jsem nějak jít do té školy, poslouchat, o čem se baví, dokonce se i dělat zápis. Takhle jsem to nějak zvládala, že vlastně jsem měla, bylo období, kdy jsem měla samé 5 nebo vůbec žádné známky, protože jsem do té školy nedošla. A pak byla doba, kdy třeba ve čtvrťáku už jsem měla fakt nedostatek známek z chemie, takže jsem musela, a když tak jsem tam měla nějakou 5, takže jsem dostala jako na komisionální zkoušení a to byla zrovna doba, kdy já jsem měla na to týden se naučit a bylo mi zrovna líp. A úplně v pohodě jsem se naučila na 1, že jsem věděla úplně všechno. Spíš ale většinou bylo špatně a byla chvíle, kdy mi bylo líp a tím jsem zůstala na té škole, že jsem nějak jako se tam udržela, že jsem... Že jste měla takový ty vlny, kdy vám bylo líp, takže jste něco dohnala a zvládla jste to. Když jste byla v těchhle z těch svých depresích, chodila do školy, nevěděla jste pořádně, co se děje, tak na to museli nějak učitelé reagovat. Nesnažili se vás třeba zase poslat k psychologovi nebo do nějakého poradenského centra? Vím, že se mnou mluvili někteří učitelé a ptali se, co se děje, ale já si to všechno asi úplně nepamatuju, že jsem většinu dne zapomněla, že si z toho období sama moc úplně nepamatuju, takže bych úplně jako nerada zase řekla, že mi nikdo nechtěl pomoct. To si vzpomínám, že se mnou mluvili, jako co se děje, ale já jsem to ignorovala, já jsem prostě, nevím ani, co jsem odpověděla, ale asi, že v pohodě, nebo... A jste schopná zpětně říct, proč jste reagovala tak, jak jste reagovala? Prostě si třeba
o tu pomoc neřekla? Nejsem zvyklá si říkat o pomoc, ani to neumím. Prostě všechno musím zvládnout sama a nějak to mám zakodované v hlavě, ani nevím jak. Prostě, že se jenom musím víc snažit a když se budu dost snažit, tak to zvládnu. Ale když mi někdo pomůže, tak to bude špatně a bude to selhání. Tak nevím, proč to tak vím, ale nějak to tak vím. Vy jste říkala, že vás podporovala mamka, i na té střední škole měla jste v ní oporu. Jo, ona, když mi bylo špatně moc, tak mi napsala omluvenku, i když chtěla, ať mi je líp, nebo nevím, já jsem moc jako ani doma s nikým nemluvila. Já jsem fakt jako byla u sebe v pokoji a nějak jsem žila v těch filmech. Asi to taky trápilo, ale moc si to zpětně jako neuvědomuji, že jsem v tom světě vůbec jak kdyby se snažila nebýt, takže jsem to úplně všechno ignorovala. Takže vím, že se snažila mě jednou vzít k nějakému pánovi někde asi, nevím, jestli to byl nějaký psycholog nebo kdo to byl, ale já jsem tam byla jednou a já jsem mi říkala, že tam nechci chodit, že tam už nikdy nechci a ona jako nikdy nechtěla, ať se cítím špatně, takže mě tam nenutila jít. To byl jako jeden pokus, kdy ona se snažila nějak, ale to bylo právě taky, že nějaký učitel jí to doporučil, prý, co mi říkala, a tak jako tam mě chtěla vzít, já jsem tam byla jednou a už jsem tam jít nikdy nechtěla. Jako já jsem tomu pánovi vůbec nerozuměla. On se mě ptal, jestli něco slyším a já jsem vůbec nevěděla, jestli se mě ptá na nějaké hlasy, to byly samé takové nekonkrétní otázky, kdy já jsem vůbec neuměla s ním mluvit a já jsem jí řekla té mamce, že už tam nikdy jít nechci, tak mě tam jít nikdy už nenutila a tím ona jako mě přestala nutit nebo mi nabízet něco takhle, protože mi říkala, že nechce mě úplně táhnout k psychologovi, když nechci, že nechci, aby to udělalo ještě více škody, že bych z toho byla ještě víc nervózní. Takže ona se vždycky snažila, ať jsem v klidu a já jsem nikde jít nechtěla, tak mě nenutila. Ale přesto jste někdy před maturitou vlastně byla u psychologa, že jo? No. To už jsem ale musela jít k psychiatrovi. To už jako, to už šlo od ředitele, že si mamku pozvali do ředitelny a byli tam nějací aj učitele. Já jsem u toho nebyla, oni si mě pak jenom zavolali a vyloženě chtěli, ať jdu k psychiatrovi, že jako úplně natvrdo jako k doktorovi. A tam jste teda šli? Jo, tam jsme šli. Ten pán mě chtěl jako v té nemocnici nechat na otevřeném oddělení. Nevůbec mě nikam jako zavírat, spíš jenom chtěl udělat všechny možné testy, jako CT hlavy a možné vyšetření, protože říkal, že vzhledem k tomu, že s ním moc nemluvím, já jsem s ním moc neuměla mluvit, než bych jako nechtěla, ale nějak jsem s lidma nemluvila, bylo mi to všechno jedno, tak říkal, že nemůže takhle žádnou diagnózu říct, že potřebuje vyšetření další. A já jsem v té nemocnici zůstat nechtěla, já jsem vůbec nevěděla, jako že bych tam třeba neměla svoje oblíbené jako mikinu, nebo že bych tam neměla králíky a já jsem tam být nechtěla, tak mě mamka nenutila. Já jsem jí slíbila, že to bude lepší, tak mi věřila, ten doktor sice řekl, že to lepší nebude, že to bude horší, ale jako nenutila mě tam být, takže jsem tam nezůstala. A pak za půl roku, to bylo někdy v listopadu, a za půl roku mamka fakt viděla, že to je o hodně horší, že už jako vůbec nic nedělám, ani že už jako se aj omezily i ty chvíle, kdy mi bylo třeba líp, tak měla nějakého známého bývalého spolužáka, který byl doktor, nebo je doktor, tak se ho ptala na nějakou radu a on jí dal kontakt na nějakou paní doktorku a ta mě vzala a ta paní doktorka mě poslala pak na psychotesty, že si nebyla úplně jistá, že chtěla vyloučit nějakou hebefrenní schizofrenii. A takhle to jako dopadlo, že vlastně já jsem šla na ty testy, tam vyloučili tu schizofrenii a ta paní doktorka mi pak napsala ty prášky, ale to už bylo po té maturitě. To, než se to všechno zařídilo, tak to trvalo. Když jste byla u té paní doktorky, která vám pak teda stanovila diagnózu, jak vám pomohlo vám to? Nebo v čem ona vám byla schopná pomoct? No ta paní doktorka hlavně jako mi předepsala
ty léky, takže to mi pomohlo, to mi hodně pomohlo, že jsem vůbec začala nějak jako fungovat, že jsem začala ráno vstávat, že jsem nějak začala jako fungovat. No. A to byly léky na deprese? Jo. Tím, že jste se zbavila těch depresí, tak jste schopna pak fungovat v té škole, víc vnímat a tak dále? Nebo jak byste to popsala, co byl ten zlom? Tím, že vám je líp, tak jste schopná zvládat ty ostatní věci. Říkám to dobře? Jo. Poradila vám něco ještě, co dělat, když máte, když si nevíte rady, jak si sama sobě pomoct? Co vám pomáhá vnitřně? Když se dostanete do nějaké nepříjemné situace, nebo když zrovna nevíte, co ty lidi, s kterými se bavíte, tím, co říkají, myslí. Jak to řešíte? Máte na to nějakou strategii vnitřní? No, já si toho totiž ani nevšimnu, že oni to neříkají, jak to myslí. Já to nějak slyším a nějak vím, jak to myslí, nebo si myslím, že vím, jak to myslí, a nedojde mi, že to myslí úplně jinak. To je asi to nejhorší, že já nevím, že ti lidi to myslí jinak, než já to myslím, takže já pak vlastně ani nevím, že si to překládám špatně. Takže vlastně jste maturovala ještě v těch svých depresích, když jste byla... Nějak jsem to prošla, no. Tak jste to zvládla se připravit a odmaturovat. Jak jste to dokázala? Úplně na všechny otázky jsem připravená nebyla. Byla jsem jako připravená tak nevím na kolik procent, ale bylo to hodně o štěstí, jakou otázku jsem dostala. A byla jste schopná, jestli jste se vůbec dokázala soustředit na to učivo? Nedokázala, ale věděla jsem, že musím si to aspoň přečíst, že aspoň na nějakou otázku odpovědět musím. Takže jste se donutila. Jako já jsem měla tak přehled, že třeba v češtině jsem měla přehled autorů. Já jsem nevěděla jsem nějaké šílené podrobnosti, ale věděla jsem ten základ, že jsem... Bylo to hodně o štěstí, že jsem si vytáhla otázku, ke které jsem zrovna věděla jako něco, no. A vy jste maturovala i z chemie? Jo. Tak tam jste říkala, že jste měla paní učitelku, která vám pomohla. Tam jsem měla i to komisionální zkoušení, takže ona věděla, že jsem schopná se to naučit, že to není, že bych to nějak neuměla nebo se to nemohla naučit. Tam jsem si právě naštěstí vytáhla otázku, kterou jsem i nějak věděla, a ona se mě doptávala, že jsem jí neuměla odpovědět, tak se mi snažila položit otázky, na které jí odpovím, takže v tomhle ona mi hodně pomohla. Takže jsem... Že vám ty otázky kladla způsobem, jo, že jste jim rozuměla. Jo, a když jsem neuměla odpovědět, tak se mě zkoušela zeptat jinak. A ona byla i jediná z těch učitelů, která tohle to dokázala? Nebo tam vlastně jste měla zkušenost, že ty učitelé vám byli tímto způsobem nápomocní? Že viděli, že potřebujete třeba tu otázku položit znovu a jinak? Já si nepamatuju, že bych jako takhle měla nějaké ústní zkoušení nějak moc, takže myslím, že ti učitelé na to ani neměli příležitost moc. No, že jste víc psali testy a ty písemné věci, a to je pro vás, je to pro vás jednodušší psát písemné testy, než jít na ústní zkoušení? No, já bych řekla, že to asi záleží na předmětu. Že z tematiky mi pomáhá, že já to umím, třeba nějaké kvadratické rovnice nebo nějaké učivo. A když vidím ten test, tak třeba vůbec nevím, co s tím mám dělat. A to bylo, jak jsem psala třeba teďka nedávno test z matiky, tak mi jenom ten učitel řekl, že mám prostě jenom, že ať si nakreslím, jak vypadá kosinus. A mi to nějak jako došlo a tím jsem jako na tu otázku vlastně třeba odpověděla, že jsem to spočítala. Že nějak se zeptá ještě a mě to nějak dojde, takže v tomhle mi třeba v té matice mi pomůže, když se mě na něco zeptá, tím mě nějak navede a já si nějak vzpomenu, jak se to počítá, nebo vzpomenu, jak se to počítá. Já to takhle vím, ale že to je ono vůbec, že v té matice mi pomáhá, když je to trochu ústní zkoušení, nebo že když mě nějak jako asi někdo navede, nebo nevím úplně, jestli je to jako špatně nebo dobře, ale v těch ostatních předmětech mi ty testy nějak nevadí. Ale zase mi nevadí ani to ústní zkoušení, že to ústní zkoušení mi přijde lepší, že když nerozumím tomu, co mám nějak udělat, takže se mě ten učitel zeptá jinak. V tom testu jsem spíš odkázaná na to, že
se musím snažit pochopit tu otázku a fakt na to odpovědět. Ale jsou testy, které jsou lehké, na které prostě odpovím úplně v pohodě, že mi to přijde lehčí než nějaké ústní zkoušení. A pak jsou testy, nad kterými prostě vůbec nevím, co s tím. A je to o těch otázkách, jak jsou formulovaný třeba? No já myslím, že jo, protože v autoškole byly otázky úplně strašně formulované. Tam byla úplně jednoduchá věc, že když je na silnici auto, že ho prostě objedu, když stojí. Ano, to bylo do celého odstavce napsané. A než já jsem pochopila, co tím chcou říct, tak běhlo 3 minuty a 60 vteřin, než jsem pochopila otázku. Ne, to nebylo 3 minuty, 50, byly 4 minuty, to bylo myslím 3 minuty a 58 vteřin. Takže vlastně tím se trošku dostáváme k tomu, co vám v té škole pomáhá, co je dobrý, tak to jsou ty přesně zadané otázky. Při té přípravě možná vědět, i co se máte naučit a dokdy. Yep. Jak třeba zvládáte to, že máte jeden den test z matiky a druhý den test dějepisu? To je jako těžké, protože neumím si, jako snažím se pečlivě připravit na ten jeden test, který mi přijde, že ho třeba umím míň, nebo že prostě si vyberu, že začnu třeba matikou. Jako já si říkám, jo, podívám se každý den na jeden i na druhý, ale dopadne to většinou, teda jako vždycky to dopadlo tak, že jsem na ten druhý se vůbec nestihla za ten den podívat, protože jsem věděla, že ten jeden den si z toho jednoho předmětu musím naučit tuhle část a nějak jsem vždycky zůstávala u toho jednoho, že jsem ještě ho neuměla pořádně, chtěla jsem ho umět líp a na ten druhý vůbec mi nevyšel čas. Nebo jsem to neuměla rozdělit nebo oddělit. Vy jste vlastně odmaturovala, pak jste byla na té psychiatrii, tam jste dostala léky, takže se vám udělalo líp a teprve potom jste nastoupila na vysokou školu. Vy jste tam měla rok pauzu, kdy jste byla na nejazykové škole. Jo. Když to vůbec srovnáte vysokou školu, střední školu, je to velký rozdíl, jak se vám studuje? Úplně šíleně velký rozdíl, to je úplně něco jiného, to je úplně snad ani nesrovnatelné, to je úplně jiný princip. A v čem je to lepší? Je to lepší v tom, že za ten semestr mám, ten předmět mi přijde, že je nějaký ucelenější, že na té střední škole to bylo vyloženě roztáhlé do 4 let a já jsem vůbec, jako by to, byla to úplně taková prostě smíchaná kaše, ale měli jsme prostě biologii a v té biologii to nějak šlo, ale teďka já vím, že z té biologie se učím strunace. Nebo teďka vím, že se učím třeba bezobratle. A je to tak nějak, jako na té střední to taky bylo rozdělené, ale nějak to nešlo vidět, že to bylo všechno takové táhle, nějak smíchané. Přitom, že to je takové přehlednější. Přehlednější, ucelenější a to vám vyhovuje. Jak jste na tom se spolužákama? Na té střední škole vy jste byla mimo, jste říkala, vlastně asi i mimo kolektiv. Měla jste tam nějakou spřízněnou duši? Na té střední škole? Hmm. Já jsem tam vyloženě fakt jenom přišla a odešla, já jsem se nějak nebavila s lidma. A teď na vysoké škole, teď to jiný, zmiňovala jste nějaké kamarádky, takže... No, s jednou kamarádkou se znám z té jazykové školy a tam jsme se jako bavili přes filmy hodně, že jsme měli stejné zájmy jako filmy. Teďka na té vysoké škole mám jako jednu kamarádku, co znám, jako pořádně znám nějak, že třeba mi napíše, nebo si napíšem, jako jestli ten test, jako... Jak jste ho udělali? No, nebo... To bylo těžké. Jo, nebo jako, co se tam máme učit. A jinak tam nějaké lidi od vidění třeba znám, nebo mě nejhorší, že mě někdo pozdraví a já vůbec nevím, že ho znám, nebo že jsem ho někdy viděla. To se mi stává strašně často, že já jdu a najednou mě zdraví lidi, já je vůbec neznám. A oni mě asi znají. Zažila jste někdy úspěch ve škole? To moc nechápu. Jestli bylo něco, v čem jste zazářila, v čem jste byla třeba lepší než ostatní? Tak na té střední škole ne, tam jsem byla tak, jako tam jsem to nějak přežila. Tak třeba i teď? Za co jste na sebe pyšná? No to nejsem, já jsem přesvědčena o tom, že nejsem dost dobrá, takže... To byste nic nenašla. Ne, já si myslím, že můžu být lepší, málo se snažím, nejsem dost dobrá a... Jste zvládla vystudovat střední školu v depresích, to myslím, že je docela velký úspěch.
No, podle mě jsem měla být lepší. Že to chtělo hodně vůle to dodělat. Dostala jste se na vysokou školu? Jako jo, tohle mi lidi říkají, že bych jako, že bych měla změnit trochu ten pohled, ale nějak jsem pořád přesvědčena o tom, že se musím víc snažit, musím být lepší, že jsem mohla být lepší. Kouká se na vás někdo jako třeba spolužáci skrz prsty? Nebo že byste měla pocit, že vám dávají najevo to, že jste trošku jiná? Tohle asi neumím vidět. Já to v těch lidích nevidím. Vy jste byla diagnostikovaná docela pozdě. Myslíte si, že kdyby k tomu došlo dřív, že by to bylo lepší? Nebo jak se na to díváte zpětně? No, bylo by to asi lepší v tom, že já bych jako možná nebyla tak přesvědčená, že se jenom musím víc snažit. Já takhle jsem nějak mám za ty roky strašně, jako je pro mě automatické, že se musím jenom víc snažit. Tak je těžké to přijmout, že oprávněně třeba jako, že mi jako ve škole chcou nějak pomoct. Ale já takhle mám pořád špatný pocit z toho, že se musím jenom více snažit. V tomhle by to asi bylo jako jednodušší. Že jsem moc zvykla na to, že to musím zvládnout, že se musím víc snažit. A teďka mi říkají, že to je v pohodě, že to jako není žádná úleva nebo nějaká výhoda, že to je oprávněně jenom třeba více času nebo posunutá zkouška. Takže, nebo posunutá, jako že mám třeba, jsem měla hodně zkoušek najednou, tak se mi to rozložilo do toho celého zkouškového období. Ne mimo zkouškové období, ale jenom, že jsem neměla 4 zkoušky jako během 4 dnů, ale že se mi to posunulo na 2 týdny, že se mi to rozložilo více. A s tím vám někdo tady pomáhá? Jo. To je to centrum Pyramida. Jo. Já jsem měla jít se doktorem Adamusem a ten s tím nějak jako mluvím, že se mě ptá, jak ty zkoušky zvládám, nebo jestli je něco, s čím mám problém, a on většinou on aj ví jako sám, že řekne, že si myslí, že to je moc, že by se to mělo rozložit. Jasně, a vy pak jdete za tím profesorem, anebo on to vám to zařídí? To on nějak. On to pak domluví, aby vám to rozložili. Nebo požádá někoho, aby vám přesunul tu zkoušku na pozdější termín. Jo. S čím ještě vám pomáhá? Pomáhá mi si naplánovat to učivo, jak si ho rozdělit, hlavně jak je teďka ten koronavirus, a měli jsme přednášky online a v některých předmětech jsme přednášky neměli, jako v nějakých seminářích, jako nějakou praktickou výuku, a tak mi pomáhal si to nějak rozvrhnout, nějak, jak se to mám sama naučit, takže se samostudiem mi pomáhal. Já vám moc krát děkuju za to, že jste tady s námi sdílela svůj příběh, své zkušenosti, svoje pocity. Děkuju. Tím končí další díl podcastu Zapojíme všechny o kvalitním vzdělávání. A jestli se vám líbil, budeme rádi, když o něm dáte vědět na sociálních sítích. Od mikrofonu se loučí Adéla Pospíchalová. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.